Odkládáte výběr zájezdu na poslední chvíli? Je na čase to změnit. Cestovní agentura na cesty.cz nabízí pestrou škálu first minute zájezdů za skvělé ceny. Vybírejte již nyní ze široké nabídky a ušetřete. Navíc možností zaplatit pouze zálohu a zbytek peněz až před odjezdem. Na cesty.cz. Prvotřídní zájezdy od cestovních kanceláří z Německa s možností výběru dovolené dle více než 18 000 recenzí klientů agentury. Více na www.nacesty.cz nebo v Puškinově 14 v Plzni.